Takže si zasedněte, uvelepte se. Peťo, ty máš zamčený ty mobil. Hej, ho nemůžu vyfotit, zamčený. Já nevím, jak se domyká. Počkej, to otevřu. To šoupni, jo. Takže jak se zamčená, ty tam už není. O, už. Protitanková. A na co mám jít? Má ty malé. A tu kysnu? Tam jsou buď malý terče, nebo velký. Tam není moc vidět, nás stojí za odběr. Jo, a zkuste si to, jinak máte to nabitý, jo, takže jako jenom si zkuste na prázdnou. To nemá, jo? Ne, já jsem to. Aby si zkusil spolu, že je tvrdá. Ne. Jo. Spousta lidí vlastně jako představené, že má strach. Máte vyfocený s tím nábojem tam? Já to natáčím. Co? To natáčím. Jak měl ten náboj tam. Co to máš, ne? To měl postavené vedle. To je zbraň pro opravdové chlapy. Pojďte blíž, nebojte, pojďte. Vidíte takový okloněný hlouček. Teď si to užijete. Na co víc? Buď ten terč nebo kotel, jedno z toho. Tam jsou dva malý terče, je to přesný. Nebo velký kotel. Chtěl 5, šéf? Kotel je větší sranda. Někdo má, nevím. A nebo do foroty asi. Když se trefíte, líp bude táhnout. S kým to lítalo nahoru? Až prdel. Ale vypadl ten telefon z ruky, jo. Tak to je vlastně Ještě někdo? Je to vhodná investice. Je to sice 5 kg, ale tak důchodový pojištění, jo?